Krásný den, balonkáři a balonkářky. Ahoj. A zase Tomáš Okurek, zase balonkář.cz. Jej. A opět. A zase náš David. Tak, Dave, co si budeme dělat dneska? Co bys rád? Co třeba zakroucená hada. Hada. Dobrá, uděláme hada. To je shoda náhod, máme v ruce zelené balonky. Nikdo to nečekal, že bude dneska had. Tak, uděláme určitě si hada. Na hada bude potřebovat balonek hodně nafouknout. Já si myslím, že nám bude úplně stačit, pokud nám na konci balonku zůstane nějaký... 4 prsty? 4-5 prstů. Ten bude tvůj. Opět balonek nesmíme nafukovat celý stejně jako v našich ostatních videích. Třeba žirafa nebo pejska. Přesně tak. Je potřeba, aby na konci balonku zůstal volný, nenafouklý kous. Je to proto, že postupně, když budeme motat, tak se nám to tam bude posouvat ten vzduch. Kdybychom to už teď měli nafouklé celé, balonek praskne. Tak. A to nikdo nechce. To, pokud to zrovna nechci. Dave, jako první věc je, že chytneme balónek za uzlík. Jo, uzlík. A uděláme účko. Bude to naše pusa toho hada, takže to účko nebude úplně malé, jasně. Řekněme nějaké 10 cm písmeno U. A tím uzlíkem to zamotáme do druhé strany balónku. A to udělá trošku menší, nebo to akorát? O, já si myslím, že to nebude problém, klidně to udělá takový. Tak. Čím víc to tam... Počkej. Já ti pomůžu. Je potřeba, aby si uzlík pevně držel, to znamená v místě, kde je uzlík, a silou ho vmotal... Jo, takže ne hýbal, ale prostě, aby stál. Tak, ano. A chytí ho až úplně u balónku na fouk. Ano. Zaber, to je mnohem lepší, ano. Díky. Je potřeba chytnout ten uzlík až u toho napouklého balonku. Teď je to mnohem pevnější. Na konci ten uzlík vem a protáhni ho tím účkem. Okay. Tím ho zasekneš a účko už, účko už se ti nerozmotá. Výborně, stačí pustit. Tak, no a teď uděláme ještě jedno účko. To bude druhá půlka naší hlavy. Takže opět chytneme písmeno U. Takhle. Může být. Máš mít takovou obrovskou hlavu s krátkým tělem, ale to vůbec nevadí. Ukážeme si hada s obrovskou hlavou a hada s něco menší hlavou. A uděláme písmeno U a v místě, kde to písmeno U začíná, to znamená tam, kde vlastně je to mezi těmi dvěmi písmeny, tak to silou, stejně jako když zamotáváme třeba pejskovi nebo žirafy nohy, zamotáme. Výborně, Dave. Jde ti to perfektně. Tak. Máme hlavu, nebo máme teda spíš pusu hada. Teď umotáme ještě oči hada. To znamená dva párečky. Asi. Budou to dvě bubliny. Nesmíme zapomenout, že potřebujeme bublinu a asi 6-7 cm velkou, nepouštět obě poloviny, chytnout levou rukou. Kdo ještě neví úplně dobře, jak zamotávat bubliny, je dobré se podívat na naše základní video balonkový pejsek, kde to krásně vysvětlujeme. Tak, chytneme jednou rukou a umotáme ještě jednu stejnou bublinu. Ale na stejnou stranu, ať se nám to nevím. Přesně tak. Proto video s pejskem. Vždycky je potřeba motat na stejnou stranu. Ještě, že tě teď nemáme, abych na to všechno zapomněl. Tak, ohneme balonek tam, kde jsou oči, mezi tak, oči, a oči zamotáme do sebe. Jako nohy u pejska. Výborně, máš to krásně. A to už je celé. Teďka akorát nastav hada. To není jejda, to máš dobře. Akorát musí, no jasně. Akorát mu srovnáš pusu, aby měl oči a pusu. Tak. A zbytek balonku pomačkáme.
pokud použijete kvalitní balonky, to znamená například balonky od nás a ne balonky z hračkářství, můžete si je klidně brďo, a jak můžete vidět, hned se nám to tady zvedlo. A jasně, máš pravdu. Balonek máme nafouklý až do konce. A mám hada. Ten tu je možná tak velký. Správně, ano. Ještě to tak. Oh yeah. Jej. Můj právě vyráží na diskošku. Tak. Můžu si dát pusu? A jako poslední věc je, že... Namalujeme. Namalujeme oči, přesně tak. Tak, tady máš. Děkuji ti. Můžeme se vyřádit u balonků vždycky. Můžete vymyslet spoustu způsobů, jak oči namalovat. My vám to bohužel nemůžeme ukázat, protože je to hodně těžké na kameru to takhle malovat, aniž bychom to viděli. Takže omlouváme se. Ale hned, až to neděláme, tak vám to ukážeme. Z nějakého důvodu mají tajského draka, já se nemůžu pomoct, ale moje oči vyšly tak, že vypadá jako nějaký Asiat. No. Tak to vypadá můj drak, můj had. Je to úplně nejzákladnější had, který by mohl být. Mohli bychom vzít kousek balonku, přidělat mu jazyk, mohli bychom samozřejmě mít z dalšího balonku ty oči, ale ten úplně obyčejný had na rodinné oslavy vám stačí tímto způsobem. Já už mám teda hotovo. Máš to nádherné. Já se s vámi rozloučím, mějte se balonkově a všichni balonku vzdar. Balonku vzdar. Ahojte.